Tak jdem na to. 3, 2 a 1. Teď mi vyschla pusa, ale já myslím, že to dáme. Laušku, prosím tě. Tigra má, Tigra. Chytej, dobrá, chver, pojď. Tak, to bylo i s uměleckým záběrem na lustru nakonec. Tak to je tygr. Tak pojď, zkus to. Nepomůže vám toto předtím? Tiger? No. Už jsem měl 3, já nevím. Dobre, v pohode. Čo s tým ďalej? Gratulujem Guinnessovému rekordu, ale čo bude skákať? 117 krát. Postupuje. Broučku, ale přeci se vláží. Já zkusím v tom tričku radši. To už by pak nebylo efektivní, si myslím. Jestli se cítíš v tom tričku líp. Sakra. Co se stalo? Já Kam ukazuješ? zapomněl jsem jakoby plechovku, ne, Plechovku potřebuješ. ale prázdnou, to nestihnu jakoby. vypít. Máte někdo prázdnýho tygra? Tady, hele. Dobrý. Děkuju vám moc. Nech sa páči. Díky. Držíme ti palce. Muzika. Keď ideme hodnotiť, odo mňa áno. Tak hodně štěstí. Naďa už čaká za dverami vraj, tak choď ju vybývať. No. Tá ďal to. Neteli, tá ďal to. Okay. Čau, čau. Čau.